Hele, našla jsem libovou věc. No. To je taková stránka, jmenuje se to Povídám si. A můžeš se tam zaregistrovat a zapíšu tě do různých výzkumů. Do jakého výzkumu? A proč? Mají tam toho spoustu, prostě se tam zaregistruješ a dostaneš zaplaceno. Jo, a proč by mě někdo platit za to, že se s někým povídám? Ježíš, prostě schánějí nezávislý názory v různých lidí a ty jsi taky člověk, ne? Hele, vydrž. A few moments later. Halo, slyšíš mě? Halo, slyšíš mě? Hele, koukej, tohle to jsou ty stránky, je to tady napsaný, vidíš, jsou to 4 mega easy kroky. Jo, jaký dotazník? Prostě vyplníš takový rychlej dotazníček, co ti přijde na mail, to máš hnedka hotový. Podle toho se oni pak rozhodnou, jestli se jim hodíš na ten výzkum nebo ne. Okay. Někdo ti zavolá, rovnou ti řekne, kdy a kde ten rozhovor proběhne, je to easy. Jo, a fakt někoho zajímají moje názory? Ale zajímaj. Hlavně to je fakt safe space, nikdo tě do ničeho nenutí a jde o tvoje nezávislý názory. Taky jsem docela v šoku, že to někoho zajímá. Počkej, a kdo je Ipsos? Je to ta výzkumná agentura, která ty výzkumy dělá. Jsou docela inovativní. Na jejich stránkách máš různé jejich projekty. Ipsos tvoří tuhle databázi, online komunitu, nebo jak to říct, a umožňují tak každému nějak přispět k výzkumu. OK, to je pár easy. Zaregistruj se a vyzkoušej si to taky.